Dobrý den, vítám vás u dalších zpráv z Uherského Hradiště. Ta první nás ale zavede daleko za jeho hranice. Na světě jsou místa, ke kterým se můžete přiblížit jen pěšky nebo na kole. V Africe jsou pro děti takto obtížně dostupné i školy. Proto se Uherské Hradiště opět rozhodlo pomoct africkým dětem tím, že jim daruje jízdní kola. Jízdní kola, která v uplynulých letech ležela ve skladu ztrát a nálezů Uherskohradičské radnice, využijí na cestě do školy děti v Africe. Vedení města se rozhodlo, že kola, o která se jejich majitelé nepřihlásili, využijí na dobročinné účely. V této chvíli se bavíme o 11 kolech, která byla vlastně doručena na město v letech 2012 až 2014. To znamená, uplynula už ta 3letá ochranná lhuta, po kterou je teda musíme držet ve skladě uskladněná. Město darovalo už 660 jízdních kol obecně prospěšné společnosti Kola pro Afriku. Malí školáci se z nich radují v Gambii. Tato organizace samozřejmě pořádá ty sbírky nejen ve vztahu k jednotlivým městským úřadům, ale ve vztahu ke všem občanům. Takže kdokoliv má doma nepotřebné kolo, může je nabídnout organizaci Kola pro Afriku. Kola, která letos město Uherské Hradiště darovalo na pomoc dětem v Africe, mají hodnotu více jak 11 000 korun. Slovácké písně, tance, kroje, pohádky a pověsti. To vše mohou lidé najít na webu Folklorní akademie. Tento projekt se snaží shromažďovat kulturní dědictví našeho regionu a usnadnit jeho předávání dalším generacím. Už rok a půl funguje na webovém rozhraní Folklorní akademie. Rozsáhlý projekt, jehož cílem je zachování kulturního dědictví regionu a usnadnění předávání lidové kultury ve třetím tisíciletí, je sice prozatím stále v plenkách, ale už se může pochlubit hmatatelnými výsledky. Na ten web umisťujeme písničky lidové. Momentálně k dnešnímu dni jich tam asi 521. Popisují tam lidé lidové zvyky svojí obce, proč je dodržují, jak je dodržují, jaká by byla její historie. Pro děti jsou tam přichystané pověsti, pohádky z jednotlivých obcí. Právě děti jsou hlavní cílovou skupinou Folklorní akademie. Autoři projektu věří, že děti se nejlépe učí od svých rodičů a prarodičů. Přicházejí proto s pomocnou rukou těm, kteří časem své vazby na lidovou kulturu obce či regionu ztratili. Folklorní soubory by měly část svého repertoáru dát volně pro svoji obec na web, odkud by ji třeba mladí rodiče mohli doma mimo souborovou činnost předávat svým dětem. Folklorní akademie chce uchovávat a zdarma předávat tradiční lidovou kulturu. Pomoci, aby virtuální knihovna písní, tanců, krojů a zvyků neustále rostla, může snadno a online úplně každý. Vydařené nedělní počasí hrálo do karet pořadatelům charitativní akce Dvě míle pro diakonii. Hlavním iniciátorem bylo středisko Cesta, spolu se skupinou Rozběháme Uherské Hradiště. Více než 3000 metrů čekalo na natěšené sportovce, kteří přišli podpořit dobrou věc. Od diakonie střediska Cesta se rozběhlo 40 běžců. Početnější skupina se postavila na start už v 10 hodin a další ve 2 odpoledne. Přišlo přesně tolik lidí, kolik jsem počítala, že přijde, bylo jich plus minus 35. Počasí nám přálo, takže co víc si přát. Někteří účastníci byli do běhu natolik zapálení, že si trasu zopakovali rovnou dvakrát. Stejně jako jedna z iniciátorek Markéta Hrdinová, která trénovala už v průběhu předcházející výzvy Rozběháme Uherské Hradiště. Do ní se letos mohli zapojit jak běžci, tak cyklisté. V té části, kde se běhalo a chodilo, tak se zúčastnilo 70 lidí. Podařilo se nám vybrat 5400, nebo naběhali jsme společně, nachodili 5400 kilometrů. A v té druhé výzvě, kde se zapojili cyklisti, tak tam bezmála to bylo 4000 kilometrů a zapojilo se do toho 30 lidí.
Kiláky pro dobrou věc lidé sbírali pomocí mobilní aplikace Endomondo až do konce září. Dvě míle pro diakony tak byly vyvrcholením celého snažení. Běží se přes řeku Moravu, potom příjemně tam kolem zahrádek, do Starého města a zpátky po cyklostezce, takže zvládne každý trasu. Ti nejrychlejší trasu zvládli za necelou čtvrt hodinku, primárně však nešlo o rychlost, ale o dobrou náladu a snahu pomoct. Na podporu služeb střediska Cesta poputuje více než 22 000 korun. Do běhání se lidé mohou zapojit i v příštím roce. Start ale bude jen jeden. Organizátoři ho už teď plánují na dopoledne. Zprávy z Uherského Hradiště jsou pro tentokrát u konce. Ty další pro vás připravujeme ale už za 2 dny. Těším se na viděnou.